Dobrý sváteční večer a děkuji, že se díváte. No a než se přesuneme na první téma dnešního přehledu Daniela Kašpara, dovolte mi, abych k dnešnímu státnímu svátku ke 106 let od vzniku Československa popřál nám, ale i našim bratrům Slovákům, i když už netvoříme společný národ, jen to dobré, a naše vztahy přetrvávají nadále tak dobré, jako byly v uplynulých 106 letech. A teď už pojďme na dnešní přehled. Hnutí ANO si v říjnovém volebním modelu agentury Kantar.cz obdrží celkem náskok oproti červnovému průzkumu, jak je na tom ještě lépe. Druhá by byla ODS odstupem víc než 20% bodu. Na ní se pak umístilo hnutí STAN, které si oproti červnu polepšilo nejvíc ze všech. Na druhé straně Piráti se v modelu propadli na 5% hranici. Pokud by STANi kandidovali samostatně do sněmovní, by se dostalo celkem 5 subjektů. Průzkum, který ukazuje aktuální rozložení politické podpory, zpracovala agentura pro Českou televizi. Nám se tedy pojďme podívat na to, o čem se tedy mluvívá. Tedy ten nejnovější volební graf agentury Kantar. Teď si předáme ty strany, kdyby kandidovali tedy do poslanecké sněmovny v příštím roce samostatně. Jak by dopadly volby, kdyby se konaly právě teď aktuálně? Tudy ANO by zvítězilo. Získalo by 35,5%. Druhá ODS 14,5%. Hnutí STAN rovných 13%. SPD 6,5%. Následuje Piráti rovněž 5%. Do poslanecké sněmovny by se tedy dostali jen tak. Do poslanecké sněmovny už by se ale dostala TOP 09, která by získala 4,5%, KDU ČSL 3,5%, KSČM 3%, Přísaha 3%, Motoristé sobě 2,5%, Socdem 2,5%, Svobodní 2% a tak dále. No a my se teďka tedy pojďme podívat, jak by to vypadalo, kdyby ty strany kandidovaly tedy v aktuální koalici, tedy v koalici Spolu. Mimochodem dnes podepsali memorandum o další spolupráci v nadcházejících parlamentních volbách. Hnutí ANO by skončilo stále první, získalo by 36,5%. Druhá ty koalice Spolu, tvořená z ODS, KDU, ČSL a Topky, ta by získala rovných 20%, poté je to skoro stejné, STAN 14%, SPD 7%, Piráti by se těsně dostali z 5%, no a následuje KSČM 3%, Přísaha 3%, Motoristé sobě 2,5%, Socdem 2,5%, Svobodní rovných 3%. Ti zaznamenali oproti červnu výrazný odliv voličů, ztratili 4% body. Na tom poklesu voličské přízně se nejvíce podepsaly události okolo Pirátské strany, která po odvolání ministra Ivana Bartoše kvůli digitalizaci stavebního řízení nakonec odešla z vlády. No a nejvíce odešli bývalí voliči Pirátů k hnutí STAN, část pak také k ODS a nebo k hnutí ANO. Bývalí voliči uváděli, že jsou zklamáni z celkového jednání Pirátů po odvolání Ivana Bartoše a nelíbí se jim ani to, že Piráti odešli z vlády. Voliče ale zklamala třeba také digitalizace stavebního řízení a nebo prostě obecně k Pirátům ztratili důvěru. No a my chceme dát v ochotu vlastně lidí vůbec k těm volbám dojít. Na otázku, pokud by se v příštím týdnu konaly volby do poslanecké sněmovny parlamentu České republiky, zúčastnil byste se jich? 56% lidí odpovědělo, že určitě ano. Spíše ano odpovědělo 22%, následuje spíše ne 9% a určitě na 13%. V dalším grafu, který se agentura Kantar pro Českou televizi ptala, je o tahle. Je to vaše rozhodnutí volit stranu již pevné, nebo se vaše rozhodnutí může ještě změnit? 42% odpovědí odpovědělo, že je pevně rozhodnuto volit tuto stranu nebo hnutí. 36% odpovědělo, že je pravděpodobné, že byste volili tuto stranu nebo hnutí. 19% je možné, že vaše rozhodnutí volit tuto stranu nebo hnutí se ještě změní. A teď nevím kolik, 3%? 3% je dost podobné, že vaše rozhodnutí volit tuto stranu nebo hnutí se ještě změní. No a my se podíváme na politickou situaci v České republice. Když se aktuálně podíváme na politickou situaci v celé České republice, tedy jak to lidi vidíou, tak můžeme vidět, že největší nárůst, že ta situace je velmi dobrá, nebo spíše dobrá, nastala v době, kdy přišla nová vláda Petra Fialy
a tedy potažmo poté i válka na Ukrajině. Začalo to poté ale padat, a když byla energetická krize, tak důvěru nebo politickou situaci vnímalo dobře pouze 21% dotazovaných. Když se podíváme na prezidentské volby, tak tam se to trošku opět novým prezidentem Petrem Pavlem zvedlo na 33%. Tam ale potom můžeme vidět značný úbytek. A v listopadu roku 2023 to bylo pouze 16%. Teď aktuálně po krajských a senátních volbách a také odchodu Pirátů z vlády hodnotí dobře politickou situaci 20% dotazovaných. Spokojenost mezi podporovateli Pirátů, kteří se nově řadí k parlamentní opozici, je aktuálně 30%, což je velice podprůměrný výsledek. Ve srovnání s červnem je to sice propad jen o 5% bodů, ale oproti dubnu už je to 18% bodů a oproti březnu dokonce 23% bodů. Takže je vidět, že ta spokojenost pirátských podporovatelů v tom letošním roce poměrně významně klesá. Významný propad spokojenosti zaznamenalo kromě Pirátů také hnutí STAN, které z červnových 41% získalo 25% spokojených. Udávčí kolem odchodu Pirátů z vlády se podle autorů výzkumu podepisují rovněž na spokojenosti s politickou situací. Na začátku roku uvádělo kladné hodnocení situace 20% respondentů a tento podíl nárůst až na dubnových 27%. Už v červnu ale přinesl jen 25% podíl spokojenosti. A podle posledních dotazovaných už situace vidí pozitivně 20% respondentů, což autoři průzkumu označují za výrazně nad podprůměrnou spokojenost. Téma pro předsedu poslaneckého klubu Pirátu Jakuba Michálka, předsedu senátu Miloše Vystrčela za ODS a Karla Havlíčka, místo předsedu poslaneckého klubu a první místo přistanutí ANO. Ty aktuální voličské nálady začnou klubat. Bylo to dobré řešení odejít do vlády, když vidíte, že jste na hranici ne, vstup do poslanecké sněmovny? Já si myslím, že jinak to nešlo, protože my jsme byli v situaci, kdy pan premiér odvolal našeho předsedu a odvolal ho způsobem, který si myslím, že je bezprecedentní v České republice, že mu zavolal telefonicky, že za 10 minut bude mít tiskovou konferenci, kde to zveřejní. A to nezvládnuté stavební digitální řízení, což je jeden z důvodů toho výrazného, tom, protože téměř jste ztratili polovinu svých voličů. Já možná bych se, samozřejmě, že jsme udělali chybu v tím, že jsme to měli rozfázovat, to teď si myslím, že je celkem jasné. Na druhou stranu, když to srovnáme v nějakém kontextu, že 8 let před námi vládlo na místním rozvoji ANO a nezdigitalizovalo vůbec nic. My jsme spustili za 3 roky digitální stavební projekty, spustili jsme portál stavebníka a teď, po tom, co Piráti odcházejí z vlády, tak bylo oznámeno, že další rozvoj digitalizace bude pokračovat až v roce 2028, tak ta digitalizace se de facto zastavuje. To znamená, my jsme udělali aspoň něco na tom ministerstvu, něco, co můžou lidé a stavebníci používat a bude to fungovat a myslím si, že je dobře, že tam něco takového zůstane. My se k tomu dostaneme, protože ale nové vedení ministerstva dává forenzní audit, ale když se vrátím k tomu téměř polovičnímu odchodu voličů, aktuálních nálad voličů Pirátů, počítali jste s tím, že to bude takový sešup? Já musím říct, že my jsme se nerozhodovali podle průzkumu veřejného mínění rok před volbami. Ono taky, my jsme v minulých parlamentních volbách rok před volbami, když jsme uzavírali koalici se Starosty, tak jsme měli 34% nějakých x měsíců před volbami a nakonec se ukázalo, že to bylo úplně jinak, takže nemyslím si, že bychom se úplně mohli řídit podle průzkumu. Jinými slovy, myslíte, že zvrátíte ten trend? Já myslím, nemusí Piráti bát, že se za rok nedostanou. Já si myslím, že Piráti se určitě permanentně musí soustředit na to, co je potřeba dělat. To znamená, evidentně z toho vyplývá, že Pirátská strana musí udělat změny. Musí podle mě udělat změny v tom, jakým způsobem funguje a bude si volit nové vedení. A proto nové vedení to bude velká příležitost, že může ukázat, jak se toho chopí a jestli zvládne Pirátskou stranu dovést se slušným výsledkem do poslanecké sněmovny. Přijdete si, pane předsedo Vystrčile, za ODS jako poražení té vládní krize, když se díváte na ty aktuální nálady voličů? Tak z toho vývoje nemůžu být nadšený. Na druhé straně já tady navážu. Pan premiér v okamžiku, kdy se rozhodl odvolat Ivana Bartoše, protože nezvládl digitalizaci stavebního řízení a ty další poznatky to jednoznačně dokazují. Zároveň pochválil jak Michala Šalamouna, tak Jana Lipavského.
A to, že se potom Piráti přesto rozhodli odejít z vlády, je chyba. A ta chyba se projevila jak na preferencích Pirátů, tak na preferencích koaličních strach vládních, zejména premiéra, který to musel řešit a neměl... A ten způsob odvolávání, jako po telefonu, my když se podíváme, že vám vstupuji do řeči, podívejme se ještě na to, když máme volební model i s koalicí Spolu, protože i koalice Spolu, pokud byste nekandidovali jako ODS samostatně, ale v rámci koalice Spolu, tak ten volební model vypadá následovně. Hnutí ANO 36,5%, o 2% body nárůst oproti posledním sněmovním volbám, když to srovnáme s volbami, hnutí ANO 9,5% bodu nárůst. Koalice Spolu tedy 20%, o 2,5% bodu méně než při posledním měření trendu Česka a o 8% bodu méně než při posledních volbách. Třetí Starostové 14%, pak SPD 7%, Piráti 5%. To je tedy volební model koalice Spolu. Jinými slovy, není už poškozená značka koalice Spolu tím vládnutím a kroky premiéra, když se podíváme znovu na to odvolání Ivana Bartuše po telefonu? No zpět, já se k tomu vrátím. Ta reakce Pirátů byla taková, že samozřejmě to poškodilo i koalici Spolu, zejména ODS, a ta debata o tom, jestli to odvolání bylo provedeno správným či nesprávným způsobem z hlediska chování se k Ivanu Bartošovi, to opravdu ví jenom oni dva. Protože jenom oni dva vědí, co si přesně řekli na té schůzce předtím, než Ivan Bartoš vyšel ven a říká A a pan premiér říká B z hlediska toho, jak vypadala ta debata. A já tady nechci dělat žádného soudce, jenom řeknu, že co se týká Petra Fialy, tak já ho znám jako člověka, který se vždycky chová slušně a korektně a přistupuje ke všem ostatním s respektem. Jestli tady v tomto okamžiku Ivan Bartoš měl pocit, že tomu tak nebylo, tak vím, že panu premiérovi je to velmi líto, ale s tím se prostě nedá nic dělat a mimochodem někdy se i telefonuje, tak to prostě je. No, a ale tak ten ale záleží, život chodí. Co se telefonuje. Samozřejmě. Vy byste někoho odvolal? Já řeknu jednu věc. Je zajímavé, že kdykoliv poslouchám kteroukoliv debatu, tak se zhruba v jedné nebo ve dvou větech řekne, že nebyla vůbec dobře připravena digitalizace stavebního řízení a že nefunguje. Já k tomu dodávám, že se to bude muset celé dělat znovu. A pak se dalších 6 nebo 8 minut věnuje tomu, jak to celé proběhlo. Já neříkám, že to není důležité. Je to důležité. Lidé se k tomu sobě mají chovat tak, aby vždycky, když mají nějaký spor nebo je potřeba něco řešit, tak to bylo pokud možnost očí do očí. Já jsem toho příznivcem, ale znovu říkám, že ta situace vyžadovala řešení a je to, že to Piráti potom vzali tak, že odcházeli z vlády jako celek. To si myslím, že je chyba, která dopadla jak na Piráty, tak na koalici Spolu. A pokud se týká vývoje těch preferencí, tak já jenom říkám, samozřejmě je to velmi, mělo by to být pro nás motivací a já věřím, že se s tím dokážeme vyrovnat a že dokážeme ještě v tom roce, který zbývá, to, že koalice Spolu je připravená nadále být velmi, velmi dobrým nástrojem pro to, abychom zvládli situaci, ve které se nacházíme. Dva se perou, třetí se směje, preference hnutí ANO. Vy, kdybyste neměli současnou vládní koalici, tak si ji musíte vymyslet v souvislosti s tím nárůstem preferencí, že to máte tak říkajíc zdarma. Ale ono to není nic nepochopitelného. Ono to do značné míry bylo velmi pravděpodobné už v době, kdy ta pětikoalice vznikala. Já jsem kdysi s nadsázkou řekl, že to je jakýsi Frankenstein, to znamená od každého kousek levice, pravice, konzervativci, progresivisté, aktivisté, kolektivisté, já nevím co, všechno. A ta hospodářská politika taky podle toho vypadá. My jsme, ale abychom se dostali zpátky na zem, stále trochu nespokojeni. Pochopitelně ten průzkum vypadá dobře, ale pořád si říkáme po každých volbách i vyhraných volbách, co jsme udělali špatně, co nám případně hrozí, protože nechceme podcenit vůbec nic. Ano. Promiňte, pane místopředsedo, když vstoupím do vaší řeči, vy mluvíte o Frankensteinovi. Ano, vy jste kritizovali ty koalice Pirátů a STAN, ta už dnes hlavně, neexistuje. Hlavně, že jich bylo pět. Ano, a kritizujete i koalici Spolu, kde jsou tři politické subjekty, když se podíváme na slova Andreje Babiše, vašeho lídra. To lídra, už o něco není to Spolu, tak to svým způsobem tři strany si dovedu představit, ale pět takhle nesourodých, to je už... No, ale když si vezmu slova vašeho lídra Andreje Babiše, ten v tomto týdnu prohlásil v rozhovoru pro TNCZ, že si
Já chvilku počkám, než se bude pokračovat, protože chci něco říct. Takhle, Piráti si myslím, že mají velkou plně potom, že se na té poslanecké sněmovně dostanou, protože jsou ve stejné situaci, ve které byla sociální demokracie před těma třema rokama, kdy taky průzkumy přesuzovali 5, 5,5, takže nějakou naději, nakonec skončili ze 4,62%, takže tam si myslím, že Piráti jsou velmi plně potom, že se na té poslanecké sněmovně dostanou, pokud nezaberou, ale zabírat se jim bude opravdu velice těžce. Co se potom týče koalice Spolu, tak si myslím, že koalice Spolu skončí s dobrým výsledkem. Myslím si, že skončí druhá a velmi s dobrým výsledkem. Otázka ale, jestli vůbec bude mít s kým, kdyby ona teoreticky jako chtěla vládnout, jestli bude mít s kým tvořit koalici, protože je jasný, že jedna, minimálně jedna ze čtyř z těch pěti stran se té poslanecké sněmovně dostane. Co se týče hnutí ANO, tak si myslím, že je velmi pravděpodobné, že hnutí ANO bude skládat příští vládu. I nás ukazují to i ty průzkumy, které aktuálně jsou, takže to vypadá, že a otázka samozřejmě spíš už teďka zůstává, s kým hnutí ANO bude vládnout, protože si myslím, že to bude zajímavé. V sněmovních volbách umí představit spolupráci s koalicí Stačilo. Tady jsou jeho slova. Pro mě Stačilo je nová značka. Stačilo je konečná. Ona vyhrála ty volby. Takže pro mě to nejsou komunisti. Nejsou to komunisti pro mě. Nás bude zajímat jejich program. Jejich program. A pokud budou mít totožný program s náma, tak proč ne? Andrej Babiš tak korigoval svá vlastní slova, když v nedávném rozhovoru pro Novinky.cz na otázku ohledně možné spolupráce po volbách se Stačilo odpověděl, že by komunisty do vlády nevzal. Když mluvíte o Frankensteinovi v rámci současné vládní koalice, vy se připravujete vládnout případně s Frankensteinem Stačilo? Ne, nepřipravujeme, já nevím, kde jste vzal ten závěr, že se na to připravujeme. To, že někdo řekne... Andrej Babiš. Ale říkám. On neřekl, že se připravujeme na vládu s komunisty. On řekl to, teď se to tam správně pouštěli i, že Stačilo je jakási nová značka. Ano, nikdo nespochybňuje to, že tam je paní Konečná, která je z KSČM, ale on neřekl, že s tím budeme dělat koalice. Jinými slovy, vy byste, pokud by Stačilo udělalo dobrý výsledek ve volbách, vy měli ty současné preference, na které se znovu můžeme podívat, tak byste tak jako v minulém období, když jste vládli, tak byste spíš byli pro menšinovou vládu tolerovanou Stačilo? Třeba, je to třeba jedna z variant. Správně říkáte, minule to byla menšinová vláda. Neměli jsme to jednoduchý v té menšinové vládě. Na druhou stranu dokázali jsme obhájit náš program, což je docela zásadní, protože například ODSka, pane předsedo, musela rezignovat na ty nejhlavnější svoje témata a hlavní cíle, jako bylo třeba snižování daní. Protože měla další čtyři strany, ty daní nekompromisním způsobem tlačily. Ještě na konci roku 2022 premiér Fiala tvrdil, nezvýšíme daně. Na nás pochopitelně, proto to říkám, taky tlačili, jak sociální demokraté, tak komunisté. Nicméně my jsme to ustáli, to znamená, to je na tom to nejpodstatnější. Pro vás tedy jako pro stínového premiéra, když se vrátím k tomu, co říkal Andrej Babiš v tomto týdnu pro TNCZ, protože se hraje o slučování na straně jedné, přísaha motoristé sobě se skvělým volebním výsledkem v evropských volbách, totéž koalice Stačilo, vedená Kateřinou Konečnou, kde bývalý příznivce Pirátů a odborník na zdravotnictví Pirátů navíc se mluví o spojenectví dvou žen. ČSSD a Jana Maláčová a Kateřina Konečná. Můžeme si poslechnout jejich slova. Pro mě velkým vzorem ten postup Národní lidové fronty ve Francii. Já budu jednat se všemi levicovými subjekty, které nespochybnějí členství ČR v EU. Jsem ráda, že tak děsíme, že by mohlo vzniknout něco silného, co překazí ty kšefty, které tam jsou mezi opozicí, koalicí a tím, jak se to rozdávají v poslanecké sněmovně. Ale ano, já nebudu slučovat KSČM s žádnou stranou. To řekla Kateřina Konečná před týdnem. Myslím si, že si určitě, že tam určitě nějaká spolupráce s komunisty a s socdem určitě bude. Otázka ale zůstává, jestli tahle koalice dokáže, kdyby teďka vznikla, protože samozřejmě těžko říct, jak to bude, a kdyby teďka aktuálně vznikla sociální demokracie a KSČM, musí ho překonat hranici 8%, pokud jsou tam dvě strany. Což znamená, že pokud se vezmeme ten aktuální poslední model agentury Kantar, a jako určitě se to blbě, ale když to prostě zkusíme vyčíst, tak to máme 5,5, což je strašně málo v těm 8.
ale uvidíme ještě. Tady je potom otázka, jestli by k sobě ještě někoho přidali, otázka samozřejmě koho, a tím pádem musí ho překročit hranici 12%, takže tam to bude možná hodně zajímavý. A uvidíme, zda se tak nakonec podaří a hlavně jaká ta koalice vznikla, to si myslím, že se to změní velice brzy. Tady v otázkách. Jinými slovy, pro vás jako stínového premiéra, vy byste vzal Stačilo do vlády, kdybyste se stal skutečným premiérem? Je naprosto předčasné diskutovat, vzít někoho do vlády, když Stačilo dneska je někde na nějaké hranici toho, jestli se tam vůbec dostane nebo nedostane. Otázka je, kdo další se tam dostane. Otázka, s jakým programem tam půjde. Otázka, s jakými lidmi tam půjdou. Tak jestli uvědíme, je jednoznačná odpověď. To nemůžu říct jednoznačně, když Stačilo tvoří KSČM. Vy, kdybyste byl premiér, vy byste vzal do vlády jednoznačně. Ještě jednou vám říkám, těžko se dneska vyjadřovat k tomu, co nastane, že nastane. Těch variant, které mohou nastat, je více. My se budeme dívat přes program a jestli mám říct svůj osobní názor, tak když by tam byla ta sestava, dejme tomu, bylo by tam i Stačilo, tak pro mě je daleko lepší varianta, aby to byla menšinová vláda. Podporovaná Stačilo. Můžou být různý subjekty, nemusí to být jenom Stačilo, může tam být kdokoliv další. To znamená, uvědomme si, že jeden z těch největších problémů není jenom ten Frankenstein, jak to postavili, ale to, že jich je opravdu pět. Já vím, jak bylo náročný, a mě tady vzdycháte, pane předsedo, ale tak vidíte ty výsledky té vlády, které jsou. A teď já se nechci tady jaksi odrážet jenom od těch preferencí. To, co je pro mě daleko důležitější, pane předsedo, když už u toho vzdycháte, jsou ty výsledky. A ty jsou katastrofální. Ta hospodářská politika vlády jde úplně zu grunt v rámci České republiky. To je ten hlavní důvod. Prosím pěkně, to, že tam máte malé preference, není z mého pohledu proto, jakým způsobem se pan premiér vypořádal s panem ministrem Bartošem. A tady snad poprvé, možná naposledy budu souhlasit s panem Michálkem, protože to bylo otřesné. Ale na druhou stranu, on odešel naprosto správně. A těm lidem vadí nikoli to, že odešel, ale to, že odešel pozdě. Několik měsíců jsme všichni upozorňovali pana premiéra, že má činit. Několik měsíců jsme tvrdili, tady jsme seděli ještě je to měsíc a půl nad spackaným stavebním zákonem. Nechalo se to vyhnít, dělalo se to na poslední chvíli, miliardy jsou fuč a to je to, co těm lidem vadí. A jsem přesvědčen, že to se odrazilo jak v těch preferencích Pirátů, tak ale i ODS, protože pochopitelně pan premiér nejednal, je nerozhodný, nechal to vyhnít, to je pravda. Vy jste chtěli reagovat? No, já nevím, kde začít. Tak za první, neuvěřitelný. Takhle. Jo, začnu tím, že všimněte si, že ani Jakub Michálek, ani já jsme ve svých úvodních slovech na nikoho neútočili a řešili jsme problém, odpovídali na otázky. V případě hnutí ANO to bylo tak, že to začalo tím, že všichni okolo stojí za prd, akorát oni ví všechno, jak mají nejlíp udělat. Ty slepence, které my ostatní tvoříme a to ostatní, co my děláme, vlastně vůbec není v pořádku, protože oni jedině vědí, jak to mají udělat. A teď ty fakta. První věc, jako úžasný výrok pana Andreje Babiše, že teda Stačilo nejsou komunisti, protože Stačilo je konečná. Konečná je komunistka. To je stejný, jako kdyby se ODS přejmenovala a pan Babiš řekl, že Fiala není ODS a on byl pořád členem ODS. To je prostě úplně absurdní výrok, který sám sobě svědčí o tom, že ti lidé vůbec nevědí, co dělají a těch velitel řekne cokoliv, tak oni to budou papouškovat, tak jsem zvědavý, kdy pan Havlíček také řekne, že Stačilo nejsou komunisté, zatím se k tomu ještě neodhodlal, tak možná sbírá odvahu. Druhá věc je, když se podíváme na ty úžasné ekonomické výsledky, tak rok 2021 minus 6,3, minus 6,7% HDP meziroční zadlužení. Absolutně roztopená lokomotiva, která jede do obrovského zadlužení a my teď brzdíme. 2022, 2023, snad 2024 jsme konečně pod 3% zadlužení HDP. To znamená, to, co tady zůstalo za dědictví a bylo to způsobeno i covidem, já to neříkám, prostě nebylo jednoduché zvládnout a pokud někdo to není schopen ani uznat a jen vykládá, jak on by to všechno udělal líp, tak prostě se nechová korektně a rozumně a takhle by v té politice vystupovat nemělo. A to poslední, když tady člen hnutí ANO, jehož předsedou je Andrej Babiš, vykládá o tom, jak by se kdo měl či neměl chovat. Já se vzpomenu chování jejich premiéra ke svým ministrům a vzniku dvojministrů a říká, jen to řekněte, ničeho se nebojte a podobně. To přece je naprosto neuvěřitelný, že někdo se neumí chovat, kdo je sprostý, kdo pořád někomu nadává, nálepkuje, tak nakonec vykládá, jak to všechno je strašně hrozný. Opravdu si nejdříve zameťte před vlastním prahem. Vy jste chtěl reagovat Jakub Michálek a pak Karel Havlíček. Já jsem chtěl ještě objasnit jednu věc a to, co jsme vlastně řešili po výsledku krajských voleb, když jsme
jednali na poslaneckém klubu předtím, než se Ivan Bartoš setkal s panem premiérem. A Ivan Bartoš šel za panem premiérem Fialou s tím, co by vláda měla začít dělat jinak. A to nejenom jako Piráti, ale vláda jako celek, protože ty volební výsledky ukázaly, že voliči nejsou spokojeni s něčím, co se ve vládě děje. Bylo to 7 bodů. Za prvý jsme chtěli dostat mandát, abychom mohli dotáhnout digitální stavební řízení. To se tedy nestalo. Pan premiér řekl, že to musíme urychleně, původně říkal, že to musíme urychleně dokončit, a pak řekl, že se to odloží na rok 2028, což je v podstatě zastavení digitalizace. Za druhé jsme chtěli, abychom měli podporu pro výstavbu nájemního bydlení, tak aby obce stavily z peněz státu na půjčky 5000 bytů. To bohužel teď konc taky je demontováno v rámci poslanecké sněmovny, kde tam máme zákon. Chtěli jsme školky a hlídání dětí, ty se zdržují v poslanecké sněmovně. Bych vám, ale pane předsedo, jak to vyjmenováváte? Vy teď vyjmenujete těch 10 bodů. Ne, jich 7 teda. Ale ten důležitý, skončil jste předtím, ale nejdůležitějším, který si myslím, že v tom mohlo být jádro pudla, že my jsme opravdu chtěli, aby skončila dotační ekonomika a aby nenastávala situace, že oligarchové v této zemi rekordně bohatnou a lidem se snižují reálné příjmy. A není to rok to před volbami? Není to rok před volbami? Poté, co jste dostali do kožichu při krajských volbách, neměli jste to tlačit? A to my jsme samozřejmě tlačili celou dobu, co jsme byli v té vládě, a říkali jsme to z očí do očí a někdy jsme to říkali i veřejně, ale prostě není možné, aby ty velké firmy oligarchů dostávaly 50% dotaci a současně se lidem snižovali reálné příjmy. Teď vám lidé i část vašich voličů vytýká, proto ten sešup o 4,5% bodu, vám vytýkají, no měli jste se víc v té vládě snažit. Stejně se to tak týká. Já s tím souhlasím. I výroku. Já s tím v zásadě souhlasím, že ve vládě jsme měli být razantnější. Ovšem, co by to znamenalo? Pravděpodobně by to znamenalo, že by to bylo pro naše koaliční partnery problém, že by nás vyhodili asi o něco dřív. Tak ono se od počátku říkalo, že je jenom otázkou času, kdy nás ODS té vlády vyhodí. Nebyl problém z toho pohledu, že se tam připravuje problém se stavebním řízením. Že jste vůbec do té vlády stavební řízení. Tedy, že dopadnete jak zelení. Protože když se podíváme teď na ty aktuální nálady po politické krizi v České republice nebo vládní krizi, tak pouhá pětina lidí je teď aktuálně spokojena s politickou situací v zemi, jak opět ukazují trendy Česka. To je výrazný podprůměr. V době konání voleb do poslanecké sněmovny, jak sami už vidíte, před 3 lety byla situace podobná. Kladně hodnotilo politickou situaci 21%. S nástupem nové vlády Petra Fialy, ústupem covidové. Já si myslím, že Piráti to mají vlastně ještě teďka stěžení o to, že budou vlastně volit nového předsedu. Což vlastně znamená, že on je otázka taky, koho si zvolijou, a aby nakonec je ten nový předseda nakonec sám z té sněmovny jako nedostal, jo, protože je jasný, že opravdu na Pirátech opravdu ten Bartoš jako držel, byla to velká tvář, která dokázala ty lidi přilákat, a otázka, jestli má i Piráti ještě nějakého dalšího tak silného jako lídra, který by dokázal ty Piráti nějak posunout, to nevím. Pandemie stouplo v únoru 2022 hodnocení politické situace na 42%. Na pozitivní hodnocení mohl mít podle analytiků vliv tehdejší postoj vlády premiéra Petra Fialy k invazi ruských vojsk na Ukrajinu. Na podzim 2022 následovala energetická krize, pokles spokojenosti, kterou pozdvihla až prezidentská volba na 33%. Další rok a půl už se taková čísla neopakují, jak sami vidíme, sociologické šetření pro Českou televizi Trendy Česka se opět uskutečnilo mezi 30. zářím a 11. říjnem a zúčastnilo se o 1200 respondentů. Podrobnosti dodává spoluautorka šetření Nikola Stárková. Spokojenost mezi podporovateli Pirátů, kteří se nově řadí k parlamentní opozici, je aktuálně 30%, což je velice podprůměrný výsledek. Ve srovnání s červnem je to sice propad jen o 5% bodů, ale oproti dubnu už je to 18% bodů a oproti březnu dokonce 23% bodů. Takže je vidět, že ta spokojenost pirátských podporovatelů v tom letošním roce poměrně významně klesá. Významný propad spokojenosti zaznamenalo kromě Pirátů také hnutí STAN, které z červnových 41% získalo 25% spokojených. Jinými slovy, nebylo chybou, že jste do té vlády vůbec vstoupili, když teď po 3 letech říkáte, že
že tam byly kmotři a zároveň tady přiznáváte těch 7 bodů, které jste nedostatečně prosadili. Proč nás zvolilo tehdy 850 tisíc lidí se stanem a zvolili nás tím, že půjdeme do té vlády něco dělat? Nám se podařilo ve vládě spousta věcí, podařilo se nám zvýšit rodičovský příspěvek na 350 tisíc korun, to by bez nás nebylo. Podařilo se nám schválit 8 protikorupčních zákonů, to by bez nás taky nebylo. Podařilo se nám schválit udělat e-doklady, portál občana, který má 5x víc uživatelů. Rozběhli jsme tu digitalizaci. Nepodařila se vám digitalizace stavebního řízení, nepodařila se vám změna. To není tak, že by se to nepodařilo. Podle mě to je největší pokrok, co tady za posledních 20 let ve stavebním řízení byl. Bohužel. Nepodařilo se vám sociální bydlení. Nově budou obíhat digitální stavební projekty mezi jednotlivými úřady. Existuje portál stavebníka, to je věc, která tady nikdy nebyla. Samozřejmě, že jsme to chtěli dotáhnout, tam mělo to být daleko ambicióznější, ale bohužel tu příležitost mít nebudeme. A počkejte, takže z vašeho pohledu je dobře, že jste šli do vlády. Určitě. A teď ten poslední rok budete bojovat proti oligarchům a kmotrům. Byla to nebezpečná mise, bylo to něco jako průchod minovým polem. S ODS. A s ODS samozřejmě. A samozřejmě oni nás škrtili, kde mohli. S panem ministrem Stanjurou. Pan minister Stanjura říkal, že vláda ušetří 100 miliard, to byly jejich předvolební sliby, ale výsledek jsme viděli, když byl návrh rozpočtu, že jediní, kdo měli šetřit, tak bylo Ministerstvo pro místní rozvoj a bylo Ministerstvo zahraničí pod Janem Lipavským. Takže jediný, kde dělali reálně úspory, byly rezorty Pirátů. Takže to bylo permanentně, pořád nás škrtili přes rozpočet, pořád nás škrtili přes to, že měli víc poslanců v poslanecké sněmovně. A teď jsme ještě se dostali do situace, kdy by nám chtěli diktovat, kdo za nás bude ministrem ve vládě. A to není nic proti panu Vystrčilovi, protože pan Vystrčil si myslím, že trošku jiná část té ODS, ona ta každá ta strana je vnitřně diferencovaná. Ale za těchto podmínek. On nedělá minové pole. Tak on není ve sněmovně, to znamená neúčastní se těch vyjednávání. Ale vyjednávání, to vládnutí z ODS bylo každodenní potvrzování si toho, že nějaká dohoda vůbec platí. Pokud bychom v těch 30 krocích si to nepotvrzovalo, tak ani ty věci, které se nám prosadily, tak by nebyly. Ano. Já teda. Takže to je jenom zkušenost, pardon. Ne. 3 leta, minovým polem. Já jenom řeknu své zkušenosti, sedím pravidelně na předsednictvech ODS, byť nemám hlas rozhodující. To, co jsem zaznamenal, a podle mě to nebylo možné, aby to ty moje kolegové, jako je předseda ODS a premiér, ministr financí a třeba i Marek Benda hráli, vždycky to byla, vždycky jsem tam cítil obrovskou vůli podporovat a pomáhat ministrům za Piráty. Jako opravdu to když tak se bylo. Když se to neprojevuje v rozpočtech, jak říkal Jakub, že největší škrty prostě byly. To, co tady slyším, jsem na tom vlastně podobně jako vy, pane moderátore, protože já jsem to taky za celou dobu nezaznamenal, až poté, co Ivan Bartoš musel odejít, protože on jako osoba, jako člověk odpovědný za fungování Ministerstva pro místní rozvoj a digitalizace stavebního řízení, prostě neobstál a manažersky selhal. To je všechno. A nyní se z toho dělá obrovský problém pro celou pirátskou stranu, což je k vaší škodě. Velmi k vaší škodě. A není ale chybou škodě celé vlády. A není chybou. A teď klidně se mohlo pokračovat dál. Když se podíváte, ku příkladu na Seznam zprávy, které ukazují, jaké zpoždění mají digitalizační projekty na jejich ministerstve. Ku příkladu Ministerstvo spravedlnosti, jednotné inkasní místo, Ministerstvo financí a další ministerstva, tam se to ani nerozjelo. Ivan Bartoš tedy udělal chybu, že se pokusil rozjet digitální stavební řízení. Ivan Bartoš udělal chybu, protože v rámci digitalizace stavebního řízení to nezvládl a pokud se podíváte na tu expertní zprávu, tak to, jakým způsobem ta digitalizace byla nastavena, je dokonce v rozporu se zákonem v některých případech a v některých případech to nedosahuje z hlediska těch nástrojů, které jsou k dispozici, ani té kvality toho softwaru, který byl používán předtím. Jinými slovy, jediný výsledek zase expertního posouzení je, že se to musí zadat znovu. A to je chyba toho, kdo to má celé na starosti. A to je člověk. To nejsou Piráti jako celek. To není pirátská strana jako součást koalice. To je jeden člověk. Že si to Piráti vyhodnotili tak a
říkají k tomu různé důvody, že musí všichni odejít a že najednou to je kvůli tomu, že ještě se dívali všem pod prsty a podobně. To se mi velmi nelíbí. Považuji to za pokrytecké, ale nemyslím si, že by to mělo být hlavní důvod té debaty tady. Hlavní důvod je, aby jsme rychle dosáhli digitalizace, na tom se pracuje a aby dál ta vláda fungovala. A máme tady teď další opoziční stranu, což je dneska velmi dobře vidět. Dokonce bych neřekl, že jedna z nich je tvrdší a jedna z nich je méně tvrdá. No, Jakub Michalek říká, že jedna z nich je lepší. A jedna z nich je ta horší. Tak, a my jdem dál.